Dobrý večer, vítejte u nedělních zpráv, vážení diváci, tedy u jejich pokračování, které se jmenuje komentáře, u těch komentovaných zpráv. No, asi tak za dvě hodiny budeme vědět výsledky eurovoleb, definitivní výsledky eurovoleb a budeme je komentovat. Samozřejmě budeme vidět i české, i ty jaksi evropské, takže teď budeme sledovat dva průzkumy. Jeden český, který svědčí o tom, jak uspěly české strany ty kandidátky ve volbách a kolik teda Europoslanců bude mít e, ta, která strana dohromady máme 21. A pak jsou to ještě ty evropské průzkumy, respektive výsledky. A ty e, nám řeknou, kolik jaksi hlasů budou mít jednotlivé frakce. O to se, e, jak si odvíjí rozložení sil v Evropské unii. Jo, na, na Evropském parlamentu je závislá. Evropská komise. Jo, jestli ji povede jaksi liberální Uršula von der Leyen, anebo někdo jaksi méně liberální, když já jsem chtěl říct národovecký, ale e, takhle to je. Tehle ta prudká změna politiky e, postihla v uvozovkách postihla třeba Holandsko, postihla Itálii. Může se stát, že samozřejmě do určité míry postihne i Evropskou komisi. Ale tohle to budeme komentovat opravdu až zítra, až budeme vědět ty výsledky. Já jsem teď chtěl ještě okomentovat průběh té kampaně v České republice. Já už jsem o tom tady mluvil mockrát, že se to přesunulo na sociální sítě a tak, ale jiná věc, jo. Babiš i Fiala to prezentují jako souboj Babiše a Fialy. Jo. Jinými slovy, když jsem se díval na ty televizní debaty, když jsem se koukal, zejména na ty televizní debaty, když jsem se koukal na sociální sítě, tak v podstatě témata, kvůli kterým nestojí za to nadávat Babišovi, pokud jsem příznivce nebo příznivkyně, Petra Fialy a zase naopak, tak jako by neexistovaly. Jo. Témata, na kterých se shodnou ty politici, jako kdyby nebyly. Jo. Vytahujou se témata, kvůli které můžu nadávat ty, tomu druhému. Takže tak polební kampaň de facto i ty politické debaty byly jako bezduchý. nejdůležitějším jako, tématem je samozřejmě Green Deal. Ale ne jako celkově Green Deal, ale určitý témata z něho. Jo. Ale protože se na tom v podstatě všichni shodnou, tak se o tom tak jako moc nemluvilo, jo. Když jste se dívali na televizní debatu na primě, tak i ty jako fanatici, to, to, ty příznivci těch politických stran, jo, ty, se tam v tom publiku, jo, tak se chovali jako úplně neutrálně u témat, kde se nemohli pohádat s těma druhejma. A kdy, s, tě, s Babišovci, s Fialovcema zase jako opačně, jo. Takže... Z celého Green Dealu zbylo jenom zákaz palovacích motorů, na kterým se v podstatě všichni shodnou, že by se teda měl prodloužit nebo zrušit nebo e, takhle. Takže mě to hrozně nebavilo. Jo? Já mám takový pocit, že ty volební kampaně už jsou jako čistý marketing. Jo? Že to není tak, že politici mají e, nějaký myšlenky, něco, co chtějí opravdu prosadit. a Snaží se to teda té veřejnosti jako vysvětlit, jo? že je to čistý marketing, protože je to Fiala versus Babiš, tak vytáhneme jako témata, které umožňují mým příznivcům seřvat toho druhýho. Chápete? Tak. To je první uh, jako dojem, který jsem z toho měl, určitý bezduchosti tý, tý, jako toho veřejného diskurzu nebo té volební kampaně. Například Pavlína Wolfová vedla debatu Nerudová versus Turek, která jako moc sledovaná nebyla. Ono tam bylo asi zhruba 100 tisíc lidí na to koukalo, ale hodně se o tom psalo, jo. <laughs> Ten Turek se tam ukázal jako trochu takový v podstatě, zmatený kluk, jo, neskušený v politických debatách. Ta Nerudová to vedla dobře z jejího pohledu. Mně teda byly nesympatický oba, se přiznávám, ale jako, to je můj osobní názor. Mě na tom zaujalo ještě to, že prej Tý moderátorce Pavlíně Wolfovi, pak nějak někdo vyhrožoval e-mailem nebo na sociálních sítích a ta prima jí přidělala v ochranku. No, takže vlastně vítězem té debaty je Pavlína Wolfová, protože je teď slavná, chodí všude s ochrankou kvůli tomu, že ji nadávají za politickou debatu. Já mám takový pocit, že bych měl mít v ochranku asi sedm let za tu dobu, co dělám tady ty politické debaty. A když jsem dělal rozhovory s Milošem Zemanem před lety, no, už je to pět let, co jsem ho viděla posled tak jsem měl mít ty ochranky aspoň dvě, jo, nebo tři, protože to mi nadával skoro každý. Tak gratulujeme primě, jsou tam taky jo, v té společnosti nenáviděných moderátorů. Za poslední týdny jako se ministerstvo zdravotnictví předhání v aktivitě, jak pečovat o náš chrup. Jo, a já jsem to teda chtěl okomentovat. Jo. Ministerstvo zdravotnictví je přesvědčený o tom, že si máme víc čistit zuby, a že kdo si zuby nečistí, jak si musí připlatit? Ministerstvo zdravotnictví z nějakého důvodu, který se prej opírá o nějaké studie, je přesvědčený o tom, že naprostá většina zubních kazů je způsobena nedostatečnou hygienou a péčí o svůj vlastní chrup. A jestli je nedostatečně pečujete o svůj vlastní chrup, tak máte za to zaplatit, budete za to potrestáni spravedlivě. To je teda první téma, který chci komentovat. Jo. Ty amalgámové blomby, které teď jsou jako hrazené zdravotní pojišťovnou, když máte kás, tak to vyvrtání v zubu a, a amalgámová plomba vás nic nestojí, to končí. Amalgám se jako používat už nesmí od roku 2026 a úplně se zakáže od roku 2030 a budou se používat jiný výplně. A žádná z nich nebude zadarmo. Jo. Dětem se nějak na to bude přispívat, ale. Žádná z nich nebude zadarmo a teď je tam nějaký složitý systém, že ten, kdo teda chodí na preventivní jako prohlídky, tak, tak e, to, tam bude mít nějaký jako benefit, že doplatí méně, ten, kdo na to nechodí, tak doplatí jako víc. To by se dalo celkem pochopit, kdyby podobný uvažování ministerstvo nemělo i na jiný, jako, na, na jiný lékařský obory. Jo, a teď je tam vidět takový to, nestaráte se o sebe, nestaráte se o svoje zdraví, no tak si připlatíte. Jo. A já bych teda chtěl, protestovat. Jo. Takhle se opravdu postupovat nesmí. Jo. O, opravdu ne. Jo. Já vím, že jsou státy, kde nic ze stomatologie hrazený není. Nevím sice přesně proč, ale jako ne. Jo. Prý tam, kde se toho hradí málo nebo vůbec nic, má populace lepší chrup, jo, že o něj víc pečujou. Já bych jako si dovolil protestovat. Jo. Já nechci, aby lidi, kteří nejsou schopni si našetřit na několik tisíc na, na zubní výplně, na tu bílou výplně, nebo ty, ty modernější výplně než jen amalgám, chodili bez zubu, protože takhle to dopadne. Jo. Spousta lidí, místo toho, aby si tam nechali dát nějakou provizorní výplň, no tak si nechá ten zub vytrhnout a budeme teda náro, národem lidí, kteří se poznají podle toho, že jsou chudí, že mají jako v zubech. To si teda myslím, že ve 21. Stup, století jako úplně nemusíme. A jestli to ale chtějí rozšiřovat dál, jo, že ten, kdo má nadváhu, bude si hradit to nebo ono a nebo bude mít vyšší pojištění, tak jako protestuju. Já bych to opravdu vázal jenom na preventivní prohlídky. Jo, pokud preventivní prohlídky jsou jako účelný, a pojišťovnou hrazený a účast na těch preventivních prohlídkách je, je bonifikována tím, že pak jsou ty lékařské zákroky zdarma nebo pojišťovna hradí větší část, tak fajn. Akorát by mě zajímalo, jak, se to jako udělá, jak by se to udělalo třeba v té stomatologii. Když se dneska objednáte k zubaři na preventivní prohlídku, tak čekáte třeba půl roku, jo. tři měsíce žádná doba. Jsou místa, kde na preventivní prohlídky se k zubaři nedostanete, ale že byste jeli někam prostě do krajského města. Mě by zajímalo, co se stane, když by tohle se jako udělalo a všichni se přihlásili na preventivní prohlídky, ty, který mají, jo, lidi nad 50 let na kolonoskopy, na stomatologické preventivní prohlídky, mamografy a tak dále a tak dále, co by se jako stalo. Podle mě by se stalo to, že nebude dostupná vůbec žádná péče, že ten systém se úplně zahltí. Tak aby na tom ministerstvu o tom mysleli, na to mysleli, když budou vymýšlet podobné bejkárny. A jo, jo, že jako vás budou trestat za to, když nechodíte na preventivní prohlídka, nebo že jste moc lustý, že jo, nebo si nečistíte zuby, nebo takhle podobně. A druhá poznámka ještě k těm zubům, jo. Oni uh, teď vymysleli to, uh, už to je hotový, teda ta novela zákona, už to podepsali prezident, jo. Že u nás teda můžou uh, jako léčit zuby stomatologové mimo zemí Evropské unie za dvou podmínek, když se jim ověří to vzdělání, že ten jejich diplom je pravý a za druhý, že na ně bude dohlížet statný český doktor z praxí déle než pět roků a smlouvou aspoň s třema zdravotního poštěvnám. neptejte se mě, proč má mít smlouvu za třema zdravotního poštěvnám, nevím, ale to tam takhle jako je. Já, já bych jenom chtěl upozornit na to, že ty zubaři mají teď opravdu hrozně práce. Jo. Dostat se k zubaři je těžký. A jestli sem teda přijedou z Afriky, z Indie, z Indonézie nebo tak ty zubaři s těma diplomama, který se ověří, tak si myslím, že na ně nikdo dohlížet nebude. Jo. Že ty zubaři, ty statní ošetřovatele nebo ty zubaři, který mají tu pět let praxi, mají svý práce dost. Tak jenom budu doufat, že ty zubaři z té Afriky tady neudělají větší ško škody než užitku. Že by na ně opravdu někdo dohlížel. Ale takhle. Krok je to dobrý. Jo. Aspoň tady bude víc zubařů.